Dobrý den, vítejte u dalšího dílu mého čtenářského deníku. Tentokrát budu mluvit o jedné aktualitě, o knížce, o které se hodně psalo v poslední době, hodně se o ní mluvilo, protože jsme měli olympijské hry. A řeč dneska bude o knize jménem Zátopek s podtitulem Když nemůžeš, tak přidej. Knihu vydali společně nakladatelství Argo, Paseka a Český olympijský výbor právě. A je to komiksová kniha, jejímiž autory jsou spisovatel Jan Novák a výtvarník a ilustrátor Jaromír 99. Už podle té obálky je jasný, v jakém vizuálním stylu se ta knížka ponese. Ty vybledlý retrobarvy tomu dodávají poměrně svéráznou atmosféru a je to působivý čtení. Musím uznat, že se na to jako fakt krásně kouká. Navíc ta kniha je zpracovaná tak, že některé stránky jsou příběh sám o sobě a některé ilustrace jsou taky vlastně sami o sobě umělecký dílo. Mně se třeba strašně líbí tady obrázek Baťových závodů ve Zlíně. Nevím, proč zrovna tenhle, ten se mi tak jako padl do oka, ale klidně bych si to pověsil domů na stěnu jako plakát, protože mi to připadá jako opravdu, opravdu vynikající. A zajímavé je, že ten komiks sám o sobě si nehraje na nějakou životopisnou knihu, což ono ani jako moc nejde u toho komiksu. A Jan Novák to napsal tak, že je to víceméně jako skoro až jako filmový vyprávění. Klidně si to dovedete představit jako film, už ten začátek, kde se přeskakuje jako v čase z tréninku do dětství, nebo respektive z tréninku před olympiádou do dětství a pak zpátky k tomu tréninku. Je takový trošku filmový střih a to je důležitý u té knihy Zátopek zmínit, protože ona se vlastně soustředí pouze na jednu důležitou etapu Zátopkova života a to je jeho příprava a vzdor v rámci olympijských her v Helsinkách, kde sice triumfoval, ale měl nějaký oplítačky s komunistickou stranou kvůli jeho kolegovi, který ho tam nechtěli pustit. A tenhle ten motiv je vlastně jádro celý knížky, celého komiksu. Zátopkovo dětství, Zátopkovo dospívání, studia a práce v Baťových závodech jsou tady pojatý velmi, velmi nestručně, ale přece jenom jako polovinu té knihy zabírá až ten spor a to drama, jestli bude moct jet, nebude moct jet, jestli komunisty nepustí, jestli ten Zátopek se postaví na stranu kamaráda nebo se podvolí tomu nátlaku jako od strany nebo nátlaku KSČ, který tam byl vedený. A to je vlastně ve zkrátce obsah toho komiksu, protože je to dramatizace určitýho momentu primárně a pokud čekáte jako za to biografii, tak to spíš sáhněte třeba po knize Emil Běžec, kterou loni vydal taky Český olympijský výbor, částečně mám pocit, a jejímž autorem je Pavel Kosatík. Já tu knihu, ten životopis, nemám bohužel u sebe, abychom mu mohl ukázat, ale hodím pod video odkaz, pod kterým si to můžete koupit. A stejně tak přidám odkaz, pod kterým můžete koupit tady ten komiks Zátopek, když nemůžeš, tak přidej. Já osobně komiksy nemám moc rád, mě vyhovuje spíš ta proza a to beletristické pojetí vyprávění. Na druhou stranu, tahle kniha u mě určitě nebude jenom chytat prach, ona je sama o sobě jako tak hezká, že těma ilustracema se budu času probírat jen tak, abych se pokochal. A ten příběh uvnitř té knihy taky jako není od věci si čas od času připomenout. Jestli koupí knihy Zátopek, když nemůže, tak přidej doporučit, to záleží asi na tom, co očekáváte. Já za sebe bych to doporučil 100%, protože mě se to líbilo, ačkoliv nejsem komiksový fanda. Rozhodně to ocení lidi, kteří mají rádi práci Jaromíra Švidíka, nebo spíše Jaromíra 99,
protože on ty komiksy prostě dělá nádherný a platí to i pro tuto knížku. Stejně tak ocení zátopka čtenáře Jana Nováka, protože já si nejsem jistý, jestli tenhle ten spisovatel už má na kontě nějaký komiks a jeho vlastně práce nebo jeho vyprávění tady v tomhle tom díle je samo o sobě strující. Jsou tam dramatické momenty, jsou tam dojemné momenty, opravdu jako ty práce s emocemi tam jsou. A já, ačkoliv jsem říkal, že komiksy moc mi nevyhovujou, tak i se mnou ty emoce občas sloumaly. Třeba je tam jako strašně hezký moment, to nechci moc spojovat, ale tam třeba hrozně hezký moment, kdy Zátopek žádá o ruku svý milý budoucího tchána a ten tchán ho donutí udělat na místě stojku. A to jsou taky jako drobný příběhy, který se celou tou knihou Zátopek jako vynořují a zanořují. A tu knihu jako ozlašňují a právě ty emoce do toho jako přimíchávají jakoby mimovolně. A tohle to je právě věc, kterou ten spisovatel musí umět a Jan Novák to umí a v té knize je to poznat. Takže pokud chcete někomu dělat radost, ať už třeba původním českým komiksem nebo někým, kdo má rád tyhle ty dva autory, Zátopek je rozhodně skvělá volba. Stejně tak je to sama o sobě zajímavá kniha, která je jak zábavná na čtení, tak je to prostě zajímavý vydání. Spojení Jana Nováka se Švědíkem, kteří mají dohromady dát příběh o atletovi a o rekordmanovi a o jako opravdu obrovské osobnosti československého sportu. To už je samo o sobě jako velmi zajímavý a stojí to za pozornost i za koupy. Pokud ovšem chcete spíš nějakou jako šířejší, obsáhlejší skutečně Zátopkovu biografii, tak tam bych asi volil spíš toho Kosatíka. Ale nejlepší bude, když si koupíte vlastně obě knihy zároveň, protože oni se navzájem doplňujou. Za mě Zátopek super, já jsem z té knihy byl nadšený. A už teďka se těším, až si zase někdy přečtu znova. Tak se mějte a ahoj.